Čau, já jsem Louda a tohle bude další video. No vlastně první video z této hry. Nehraju ji poprvé. A můžete buď to tady toho, nebo tady toho, nebo tady toho. A tak. Super. Nevím, co to znamená, ale dobře. Tak, budeme hrát. To střihnu. Tak jo, tak hrajem. Ženě zabil můj. To jsem modrý. Tamhle. Po něm. Oh yeah. Double kill. Mně nedáte teďka. Tak. Tak, mám to. Škoda, ale šlo nám to dobře, takže. Ne! Já to takhle nechám, jako se nebudu přeměňovat. Tenhle tady je mrťácký. Tady ten týpek je mrťácký. No, počkej. Jsem tady s Tomáškem, ten se dívá na koníky. No, jak se to jmenuje, Tomášku? Co to je? Oh yeah. A mám znova ten luk. To jsou takhle dobrý. Je to lepší, než když to bylo minule teda jako.
vylepšili to. To vím, jako, to vám můžu potvrdit, protože když jsem to hrál, tak tady nebyly takovýhle mapy, byla horší grafika a myslím, že ještě něco. Jsem vyhrál! Jsem dobrý! Plácák, pojďte. Lena? Tak nějakou Lenu se dívá. Lena. Lena se napádí. Tě to baví, Tomáš? Tam jsou koně? Ty máš rád zvířátka. A který je hezký zvířátko třeba? Červený zvířátko má rád a taky nejradši má za zvíře tygra. Aha, tygra. Hele, tady je tygr. Ne, to není tygr. Co to je? To je nějaký týpek. Týpek? Neřví. To je taky nějaký tygr nebo týpek. Co to šele? Co to šele? Má dobrou mužku. To nech toho. Nechlákej. Někde střílej. Doktím. Tak teďka první fakt asi nebudu. Teďka bude první nějaký ten pidi. To bych se teďka mohl pořádně vyrovnat. Ho přilákám. Jsem skoro nic neubral. Zkusíme to být tady za toho. Tak nic.
To je lepší takhle tady za toho být. Má víc nábojů. Jsem se dostal. Co? Ne. A byl jsem dobrý. Tak, tohle bude konec dnešního videa. Jestli se vám to líbilo, dejte like, odběr a